Zrovna nedávno jsem na YouTubeovém zahraničním kanálu Shut Up and sit Down koukala na recenzi hry So Clover a říkala jsem si, je to je škoda, že takovouhle slovní party hru nemáme v češtině. A asi týden na to přišla Tlama Games oznámením, že teda u nás vydá v češtině hru s názvem čtyřmi slovy což ten název se podle mě úplně moc nepovedl, ale byla to přesně ona, takže jsem se těšila, až si ji budu moc vyzkoušet. A hru jsem teda dostala od Lama Games a hráli jsme ji už čtyřikrát ve dvou hráčích, ačkoliv pro dva hráče původně navržená není, ale to já vám ještě povím za chviličku, až vám ukážu, jak se vlastně hra hraje. Každý hráč dostane svůj vlastní plastový čtyřlístek, fixu, a tady z nabídky karet si vytáhne náhodně čtyři kartičky, které rozmístí, tak aby to ostatní hráči neviděli, opět náhodně na svůj čtyřlístek. No a potom každý na tom svém čtyřlístku začne vymýšlet nápovědy k těm slovům, které tam má. A když budou mít všichni vymyšleno, tak vám potom povím, co dál. Ale napřed ty nápovědy. Tak, když tady mám třeba peklo a koště, tak musíme myslet jedno slovo, kterým vlastně jako propojím obě dvě. Bude to nápověda pro obě dvě ta slova. Tak dejme tomu, že tam dáme třeba čarodějnici. Protože čarodějnice přece lítá na koštěti. Zároveň je to zlábitost, takže by měla skončit v pekle. Tradice a Praha. No tak to je jasný. Tam dáme trdelník, protože ty se všude v Praze prodávají. Se, jak je to strašně tradiční pražské jídlo, přitom to vůbec není pravda. Přední muzeum. Fíha. No, teď ukážu, jak jsem strašný kulturní barbar, protože já nevymyslím žádný jednoslovný název muzea. Dobře, k tomu se vrátíme. Střecha a chuť. Jak by mohla chutnat střecha? Třeba kovově kovová. Dobře, a ještě nějaký to přední a muzeum. Tak dáme světoznámé. Nemusí to nutně být podstatná jména, může to být cokoliv, ale vždy to musí být jenom jedno slovo a musí se vztahovat k významu těch slov. Tak si budu myslet, že přední a světoznáme budou synonyma a muzeum může být taky světoznáme. Nechci nad tím teď déle koumat, abych nezdržovala. Ale v průběhu hry je fajn vymýšlet ty nápovědy i s ohledem na ta slova, která jsou tady uvnitř, protože ta samozřejmě budou potom vaše spoluhráče mást, takže je dobré si je taky prohlídnout a dávat ty nápovědy co možná nejednoznačnější. Ale ono se to stejně nepodaří, protože ty kartičky se potom všechny seberou pryč a přidá se k ním náhodně z té krabice. Ještě jedna zamíchají se a poté, co všichni hráči na těch svých čtyřlících takhle vymysleli ty nápovědy, zamíchali ty kartičky, tak jeden z celé skupiny, jeho čtyřlístek se bude hádat, se stane divákem a všichni ostatní vytvoří tým, dostanou ty kartičky, rozloží si je a teď teda začnou přemýšlet, že tady máme třeba něco kovového, takže to bude bronz, hmm, nebo si budou říkat, že by to třeba mohl být meč. No, že by byl světoznámý bronz, to je takové divné, tak si řeknou, jo, dobře, koště, to by mohlo být k čarodějnici. Potom tady budou dál hledat, tady uvidí na jednu archeologa, tak ten bude určitě světoznámej, No ale kovová Praha, to je divný, Lišák, že by mohlo být trdlo. No, prostě by přemýšleli, jak tam ta slova co nejefektivněji naskládat a kdyby to teda nějak vyřešili, tak předloží to svoje řešení tomu divákovi, který čtyř lístek vytvářel a ten jim to jejich řešení obuduje. Přičemž vlastně hádá se až ve dvou kolech, protože pokud na poprvé ten tým netrefí všechny ty čtyři kartičky správně, tak ten divák vlastně odstraní ty kartičky, které by byly špatně, dá je pryč a oni mají vlastně další pokus na to, tam ty zbylé kartičky správně dorozmístit. Pokud by se hráčům povedlo hned v tom prvním kole uhodnout všechny kartičky, tak dostanou 4 body za každou z nich plus 2 body navíc za to, že to zvládli na první pokus. Pokud to zvládnou až na ten druhý, tak prostě dostanou tolik bodů, kolik kartiček by se jim povedlo mít správně. No a poté, co se takhle vyhodnotí úplně všechny lístky všech hráčů, co byly ve hře, tak se všechny body sečtou na hromadu a v závislosti na počtu hráčů si tady hráči svůj úspěch porovnají právě s tím, kolik bodů dosáhli a jestli teda jsou zatím jenom malý klíček a nebo jestli už jsou třeba schopní tak, že vytvoří celý čtyřlístek, který je vzácný a dokonalý. Party hra podle mě musí být hlavně zábavná a musí nějak jako rozumně fungovat. Ale z toho důvodu já se dneska oprostím od takového toho hodnocení podílu náhody a množství interakce ve hře a spíš se vám budu snažit povědět, jestli hra čtyřmi slovy prostě je nebo není zábavná. Napřed ale se podle mě sluší povědět, jak já to mám s jinými slovními party hrami. Obecně je mám ráda, jo, jsem člověk, který je vyhledává, když je ta možnost, ale nejsou pro mě všechny stejně dobré. Třeba krycí jména, která mě tenkrát ze začátku jako bavila, tak u mě postupně doklesala na 6 z 10 hvězdiček. Protože mi tam vadí, že když se hraje na týmy, tak tam vznikají docela jako velké prodlevy mezi tím, než třeba jako ten napovídač vymyslí nějakou nápovědu a, a někdy je to fakt těžký a fakt to nejde a tak v ostatní tak jako sedí a baví se o něčem úplně jiném a, takže tam mi to jako trošičku vadilo. Podobně problematická pro mě počase začala být hrá šestý smysl, Jo, ze které jsem, když vyšla, byla hrozně hrozně nadšená, protože jsem to hrála se skvělou skupinou lidí, kde si to skvěle sedlo. Ale pak v jiných skupinách jsem zjistila, že ta hra je hrozně závislá na tom, jak jako lidi vlastně jsou schopni hrát něco jako skrebl nebo třeba luštit křížovky jo, a ze dvou písmenek vyredukovat nějaký slovo. Není to za tolik pro každýho. Ale asi mi to sedí víc než ty krycí jména. Já bych tak někde na sedmičce. A zatím asi jako nejlepší, to znamená, k osmička pro mě byla kooperativní, právě slovní párty hra, jedním slovem. A tam už mi to přišlo fajn, protože hrají všichni naraz. Na druhou stranu je tam vždycky na toho, kdo hádá, protože tam je jako to jinak než těch krycích jmének, že je jako jeden hadač a ostatní jsou napovídači, tak na toho hadače je tam vyvíjen docela jako velký tlak. Jo, že si vždycky jak přijdu jako ve stresu, že to těm ostatním strašně zkazím, když teda neúhodnu to, co mi napovídají. Ale prostě ty slovní pár hry ráda mám a shrnula bych to tak, že jako některé jsou za mě lepší, některé horší. A teď je právě potřeba si vyjasnit, jak to teda je se hrou čtyřmi slovy. Fakt nechápu, proč to přeložili takhle hrozně nudným názvem, když v angličtině je tam tak chytrá přesmička. Jo, jsou clever, jsou clover. Tak tady se dal vymyslet třeba chytř lístek nebo něco takového. Ale dobře, nebudu se tady pohoršovat pod názvem. Já. Musím říct, že jako tuhle hru jsme si užívali fakt jako nejvíc ze všech a řadila bych to asi jako taky na těch 80, stejně jako to jedním slovem. Protože ono to prostě funguje úplně jinak, ale přitom zábavně a super je, že stejně tak jako v té hře jedním slovem, jsou všichni pořád na tahu, všichni pořád něco dělají. Zároveň tady není vyvíjen takový tlak právě na toho, kdo hádá, protože to není, že by byl jeden sám hadáč a ostatní napovídali a teda čekali, jestli to konečně ten někdo uhodne. Ne, tady je to tak, že jako nápovědy vytváří všichni naraz. Což je super, protože ono to může trvat, ale tím, jak každý naraz přemýšlí nad svým čtyřlískem, tak vlastně to čekání jako není pro nikoho tak dlouhé nebo tak nudné. A pak, když to teda jako všichni vymyslí, tak zase všichni jsou vtaženy do té hry, že teda buď hádejí, anebo ten jeden vždycky kouká, co teda ty ostatní tam vymýšlí, chytá se za hlavu, jak teda jako on přece jednoznačně napověděl a ti ostatní to vůbec nejsou schopni uhodnout. A vzniká u toho fakt jako hromada vtipných situací. Já jsem na začátku říkala, že my jsme to sice hráli jenom ve dvou, byť původně pro dva ta hra navržená není. Ale Ono to úplně v pohodě jde, jenom se musíte smířit s tím, že teda holc jeden hadač, jeden napovídač a že samozřejmě, když by těch hadačů bylo více, tak víc hlav, víc ví, takže to asi bude trošku snazší, zároveň i zábavnější, protože tam právě budou jako slyšet na ty porady a to dohadování se nad tím, co jak má být, což jakoby vy v těch dvou si to můžete vždycky povědět až teda potom, co to jako celé dořešíte. A ta vyhodnocovací tabulka pro to, jak dobří jste v té hře byli, a tak pokud si vůbec tu hru budete chtít bodovat, jo, což vím, že někdo to u pár her ani nedělá, ale my to docela děláme, tak jsme to v těch dvou řešili tak, že vždycky hrajeme jako na dvě kola, že každý dvakrát hádáme, dvakrát napovídáme a pak teda si sečteme body, jako kdyby jsme hráli při hře čtyř hráčů, to je jenom kdyby vás jako zajímala tady ta naše varianta a úprava. Ale fakt prostě za mě obrovský nadšení, vznikají u toho vtipný situace, když dám konkrétní příklad, tak jsme hráli s přítelem a on tam měl ta slova dvě, která měl propojit prout a okurka. Já jsem samozřejmě ta slova nevěděla, takže mě prostě přišel čtyřlístek, na jehož oušku prostě byla nápověda baterie. No, tak jako procházela ty kartičky, a teď jsem tam našla prout. On si říkal, jo, jasně, tak to bude jako prout vody, tak myslí vodovodní baterii. A pak jsem teda jako hledala, co by tam k tomu mohlo být dalšího. Já prostě jsem to fakt nevymyslela, on už teda jako byl netrpělivý, že ono se nesmí toho radit, ale to jako nevydržel. Říkal, no tak z čeho ostatního, co tam máš, můžeš udělat baterku. On říkal, cože, tady, tady prostě nějaký jako. Koště něco, něco, vokurka, říkám, z ničeho, prostě nevím, obodu mi to tak, jak to je, něco jsem tam plácla za kartu. A on to teda obodoval, pak říkal, teď to je přece úplně jasný, ne, baterku uděláš z vokurky. Říkal, cože? Uh, on se jako hodně vyzná ve fyzice, má vystudovanou elektrotechniku a tak dále, jo. Já naopak jsem totální fyzikální analfabet už od dob základní školy. Takže když mi začal vysvětlovat, že přece ta vokurka je kyselá a že když se do toho vrazejí ty dvě elektrody, asi to byly, takže to přece jako z toho jde udělat baterka a může se s tím napíjet. Aspoň doufám, že to takhle myslel. Doufám, že se na to video nebude koukat a mi to pak ještě doma nechtěl vysvětlovat. Tak já jsem tak jako koukala a říkala jsem, ty si fakt jako myslíš, že já vím, že se do baterky, pardon, do vokurky dají strčit dvě elektrony, aby jako z toho vznikla baterka? A navíc ty mluvíš o kyselý vokurce, já jsem si představila úplně normální salátovku. Říkala, tak to ti mělo dojít, ne? Tady vedle je ten elektrický prout. Říkám, jak elektrický proud? Tak já jsem si představila proud vody a vodovodní baterii, ne prostě elektrickou baterii na nabíjení. Takže to tak jako hrajeme vždycky při večeru a pak, pak, se nad tím tak jako lásky plně dohadujeme a seznamujeme se vlastně s tím, jak ten druhý uvažuje. A musím říct, že jako po co teda jsme se takhle jako nepohodli nad tím, že baterky jdou dělat okurek, takže ten další večer, když jsme jako hráli a vymýšlel tam přítel nějaký ty nápověry, tak jsem tam jako slyšela, jak říkal, jo, tohle bude dobrý, tam je co napsal. A já než jsem vymyslela ty svoje nápověry, tak za chvilku se ozmalo. Hmm jenže ty to nebudeš vědět. A tak to zase smazal a začal tam vymýšlet něco jiného. Takže za mě fakt jako obrovský doporučení. Asi v rámci party her bych to viděla na těch 8 z 10, jo, ale já si myslím, že asi neznám party hru, kterou bych hodnotila líp, takže to hodnocení berte tak jako s rezervou. Myslím si, že jako čím víc hráčů, tím větší sranda u toho bude, ale my fakt i v těch neoficiálních dvou jsme si to strašně užívali. Nejlíp se nám podařilo dostat na třetí z těch pěti úrovní. Jo, to jsme byli nadšený, protože furt jsme byli na té druhé, jak teď jsme se přehoupli na třetí. A když tak v těch pravidlech je i varianta, že si to můžete stížit, když už byste se jako dostali na ten pátý level, na to, že jste úplně nejlepší ze všech, tak si můžete vždycky přidat jakoby o kartičku navíc a zamíchat tam další, která nepatří do těch klíčových slov. Takže jako hrát se to podle mě bude dát do nekonečna těch karet se je tam 220, na každý jsou čtyři slova a tím, jak to kombinujete k sobě, tak těch kombinací tam můžou vznikat miliony, miliony, miliony. Kdybyste si nějakou hru kupovali na Tlama Games nebo na Imagu, tak když to uděláte přes odkazy pod videem, budeme rádi. Stejně tak, jako když se přináte na náš Patreon a já se budu těšit na viděnou zase někdy příště. Mějte se, se. Ahoj.